Dalším je spolek Jestřábník, pan Tomáš Zdebl. Má optimistickou světlou barvu, to je hezké. Co byste lípě popřál vy? Já bych lípě, teda jsou na tamhle, já bych lípě popřál, a zároveň také nám, ať žijeme v krajině, která je zdravá a pestrá a je v ní dost místa pro stromy, pro lidi i ostatní tvory. A ještě bych ji ujistil, že jsme všechny kozy usnědli, takže se nemá bát, musí bát toho, že bychom ji opásli. Já ne. Potom se naší lípě nemůže nic zlého stát.